den, vítejte ve Skleníku. Ve Skleníku, už Brně, tradičně, Brně. Ve Skleníku v Brně, ve Skleníku botanické zahrady Masarykovy univerzity a vítáme u Holubovou. Děkuju a my se dneska budeme bavit o něčem, co jsem si vybrala já, protože to kolem sebe strašně slyším a je to prostě světlo. Jak nás různě světlo deformuje, v čem nám škodí, v čem nám pomáhá. Já si osobně myslím, že svedu to všechno na Edisona, nebejt jeho, tak žijeme jako indiáni podle slunce. Ale samozřejmě to je jenom taková jakoby moje představa. Díky tomu světlu nevidím pořádně hvězdy, což potřebuju, protože tam mám zdroj určitých, teď jsem chtěla říct příjmu, ale jo, v podstatě jo. To je pocitu, ne? V podstatě pocitu, ale to je taky příjem. No jasně. Tam přijímám si, říkám, že tam na mě kouká máma a nic, tam smog. Tak světlo, no, světlo. Čili umělé rozumím světlo. Rozumím tomu dobře, že mluvíme o světelném znečištění, o něčem, ano. Co prostě zbytečné světlo, které nechceme. Ano, ten to řekl moc hezky. To je, protože jsou chvíle, kdy se to světlo docela hodí, že když chceš večer číst, třeba je dobrý. No, nebo když se operuje, jasně. Jo, no, ale je pravda, že my jsme, to je taková zajímavá věc, lidi, když něco jakoby jim chybí, nebo když strádají, tak si to zařídí, aby toho měli dost. Naučili jsme se zemědělství, aby jsme měli dost potravin, naučili jsme se stavět baráky, protože do těch jeskyní už bychom se nevešli. A světlo je jedna z těch věcí. Aby jsme mohli být aktivní v době, kdy je tma, tak jsme řešili světlo, až ten Edison vymyslel tu žárovku. A jako míra luxusu byla v tom, jak moc světla si můžeme dovolit. Takže my jsme začali svítit úplně všude. Začali jsme svítit nejenom doma, když jsme to potřebovali, ale začali jsme svítit v reklamách, začali jsme svítit na ulicích, aby bylo bezpečno, začali jsme svítit prostě všude, aby jsme měli přehled. A výsledek je ten, že nevidíme na hvězdy, výsledek je ten, že špatně spíme. Tak. Protože dneska už spousta lidí na noc zatahuje ten závěs a tu roletu a tak, aby se mohla pro Boha vyspat. No já si dávám i na... No a to je daný tím, že náš organismus byl nastavený na to, že hormonálně, jak se začalo stmívat, tak se něco v tom těle děje a připravuje se přesně tak, to tělo na to, že jde do toho klidového režimu a když pořád pálíme třeba tím bílým světlem určitým, tak se to, tenhle proces neodehraje a to tělo se fyziologicky do toho spánkového režimu dostává mnohem hůř, takže pak špatně spíme. Ale já si dokonce myslím, že se zbavujeme něčeho, jakože prostě vlastně někde sedíme, jako když jsi byl za náma na té strašné chatě, co vybral můj syn, kde fakt nebyla ani elektřina. A my jsme najednou seděli a ono se začalo šeřit a my už jsme se viděli tak v těch kontúrách a tam byl krb. A teď nás osvětlovali jenom tu a tam ty plameny a povídali jsme si, že my se strašně o tohleto ochuzujeme. Ono, protože jakmile se začne, ten, tak ne... Přestane ten čas plynout tak rychle. Jo, je země koule se točí pomaleji, se povídat si, užít si a to. A to je něco, co v tom našem uspěchaném světě samozřejmě čím dál tím vzácnější. Čili jinými slovy, příliš mnoho světla vadí i nám jako lidem v tom našem běžném životě, ale... Proč to řeší? No a teďka, no a to řešíme taky, teďka to řešíme taky z důvodu jednoduchého, že to stojí prachy. Ta energie je stále víc drahá. Jo. A proč všude svítit? Když třeba se podíváš na ulice, tak ty staré výbojky, co se používaly na osvětlení, jak celé to město bylo oranžové, že jo? Protože to všude svítilo, v porovnání s těmi moderními světly prostě stojí, spotřebují prostě nepoměrně více energie. Takže má smysl uvažovat i z tohohle hlediska. Ale samozřejmě, ty světla mají dopad nejenom na nás. My jsme živé organismy, ale úplně obdobně fungují spousty dalších organismů a jim to světlo taky vadí. Či není to jenom o výhledu na hvězdy. A teď si představ, že máš celou řadu nočních organismů, které aktivují za tmy. A pro ně třeba světlo znamená nějaký signál orientační. Tak jednoduše bychom to mohli vysvětlit, znáš světlušky. Svatojánské mušky, máš je ráda. Dlouho jsem je neviděla, miluju je. A teď si jsem četla broučky, karafiátovi. Že ty světelné signály, které ty broučci dávají, tam slouží k tomu,
aby ten sameček našel tu samičku, aby mohli splodit to potomstvo. Že? Oni se rozpoznávají podle toho, jak blikají. To tam Karafiát takhle nepsal, no, ale... To byl křesťanský, že ano, v podvečer tvá čelátka, jak slepici kuřátka. Ale ochraně tvé hledíme laskavý hospodin. Je to mimochodem úžasný zážitek, až někdo viděl nějaký dokument, nebo bude mít šanci vidět to v tropech. Tam jsou třeba ty světlušky různých druhů, mají různé to světlo a různým způsobem blikají, dávají signály, jen ta, jeden píp, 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 a tak různě blikají. Mm-hmm. A oni se, aby se poznali a aby se našli, protože jsou všechny v jednom prostoru, tak oni se ještě zgrupujou do takových skupin těch jednodruhových podle toho, jak blikají. Jo? A v podstatě začnou blikat synchronizovaně. Takže to je úžasný zážitek něco takového v té přírodě vidět, jak to prostě může fungovat. No a tohle všecko ovšem vyžaduje, aby to světlo vzájemně ty organismy mohly vnímat. A když je všude prostě rozsvíceno, tak tu světlušku, jak bliká, vůbec nevidíš. Ne. Jo, to ztratíš. Čiže to je jeden dopad, že oni najednou se nemůžou rozmnožovat, najednou jsou zmatený. Prostě ale já si prostoru. Ještě z dětství, to už je teda dlouho. A ještě lítají občas. 60. léta, 70. scout a ale tohle ubývá i si je pamatuju. No ale není to jenom o světluškách. Je to taky o tom, že celá řada druhů je nějakým způsobem tím světlem přitahována. To známe. Když rozsvítíš v noci, tak začnou lítat můry, začnou lítat komáři, začnou lítat různé. A má to vlastně podobný efekt, že oni se soustředí u toho světla, kde se upečou, zahynou, nebo se tam furt motají do zblbnutí a zase nemají šanci najít toho partnera, aby se mohli rozmnožit. A oni vlastně uhynou a přeruší se ten rozmnožovací cyklus. Takže velké množství hmyzu, minule jsme si o tom povídali, že hmyz je v té přírodě hrozně důležitý, protože vytváří potravní základnu pro obrovskou spoustu prostě dalších organismů a taky zpracovává ten rostlinný materiál. No a taky je, snad jsou zvířátka, které zase v noci rádi spějí. No, nemůžou spát, protože samozřejmě. Pořád ještě nezapadlo sluníčko. Možná, že naši posluchači a diváci mají tu zkušenost, když jedete nějakým odlehlejším místem v noci autem a svítíte, tak kromě toho, že tam lítají ty můry, tak dost často se stane, že vám tam vběhne nějaké zvíře a ono není schopno z toho světelného kužele uhnout. No. Ono se prostě je osluněné a máme strašně moc vlastně kolizí mezi zvířaty a auty, protože oni se prostě dostanou do toho světla, jak jsou oslněný, tak prostě neumí zdrhnout a to auto je zabije. Čili nadměrné množství světla má spoustu negativních dopadů a samozřejmě jsou tam ty hormonální dopady, tak jak to funguje na nás, tak to funguje i na ty zvířata. To znamená, oni nemůžou odpočívat, oni nemůžou vlastně vykonávat ty životní cykly tak, jak jsou naučený a v důsledku to znamená, že se snižuje jejich schopnost přežít. Říká se tomu fitness. My říkáme fitness tomu, když jsme jako nasvalený, ale u těch zvířat fitness znamená prostě vůbec celkovou schopnost nejen toho jednotlivce, ale celé té populace, aby přežila. A přitom ta tma je krásná a tajemná a my se jí tak bráníme. Chodila si někdy po tmě? No jejda. Já taky dokonce teda i dělám pro nevědomí a slabozraký. A je jedno takové cvičení, které si zkuste, abyste se vžili, že si třeba na odpoledne zavážete oči. A po chvilce, než jako to je, že se učíte a takhle, ale jakoby v té tmě a najednou slyšíte ten byt, slyšíte ten život, slyšíte ten svět. Najednou ty ostatní smysly to je, začnou fungovat víc. Protože ten zrak, ten to hned tak mapuje a je to takový rychlej zpravodaj, takový průzkumník. Ale tohle najednou tak jakoby uklidňuje. No tak když jsme u těch smyslů, tak zkusme se jenom zamyslet nad tím, co to s náma dělá. Že třeba, když půjdeš do obchodu, tak ten svět je nastavený na ty zrakový věmy. Takže třeba, když chceš koupit ovoce nebo něco, tak je to načančaný, krásný, ale nedá se to jíst. Ano. Protože vybíráme očima, jak se říká. Ano. Takže samozřejmě občas vypnout ten zrák a být ve tmě dává docela smysl a poznat dát prostor těm ostatním vůně, přesně. Přesně tak. Ale vraťme se teda k tomu světelnému znečištění. No. Z toho všeho, co vidíme, že to má negativní dopady na nás, na naše zdraví, na zvířata, na hmyz, škodí to teda celkově tomu ekosystému. Co s tím můžeme dělat? No.
Můžeme jako úplně vypnout ty světla, asi nemůžeme, že jo? Když pojedu autem, tak svítit musí. To nemůžeme, ano. Na jsou ulici, případy, kdy nemůžeme. Na ulici asi jak je docela dobře, když nezakopávám a prostě vidím na tu ulici. Ale co se dá dělat, a to pomáhá i těm hvězdářům, je, že svítíme jenom tam, kde je to třeba a v dobu, kdy to potřebujeme. Tak, takhle jednoduché to je. Ale zatím, když byla ta energie ještě relativně vlastně velmi levná, tak se nevyplatilo investovat do těch spínačů a tak dále, které vlastně to sepnou jenom, když tam přijedu a to světlo se mi rozsvítí. A svítí to celou noc, protože je to jakoby jednodušší a za tolik to nestálo. Tím, jak narůstají ceny energie, jak začínáme řešit fosilní paliva a tak dále, tak i jenom to, že řekneme, když je v ulici osvětleno celou noc a projede tam jako, nebo projde tam jeden člověk za tu noc, tak proč se to teda nerozsvítí jenom v době, když tam někdo jde? Či to je jedno možné řešení. Druhé řešení je, že ty lampy děláme tak, že mají stínítka a svítí jenom tam, kde potřebujeme osvětlit. Protože ty hvězdy nevidíme proto, že ty lampy svítí prostě kruhově všude a svítí i nahoru. Jo? A ten výsledek je, že to množství světla, které tam je tak velké, že přehluší ten pohled na ty hvězdy. Mimochodem, pokud jste to nezažili, když mluvíme o tom vidět hvězdy, tak lidi mají dneska takovou tu představu, že když zajdou trošku do lesa někde za město a podívají se a vidí velký vůz, že viděli hvězdy. Ale to chce opravdu zajít na nějaké místo. V Česku máme třeba oblasti, říká se tomu oblasti temné oblohy, třeba v Jizerských horách. A když vidíte opravdu hvězdy bez toho světelného smogu, tak teprve poznáte, co to je vidět hvězdy. Když je vidět ta Mléčná dráha, když jsou tam ty tisíce těch hvězd, nejenom ten velký vůz, ale prostě ten tam skoro je těžké najít, kolik je tam dalších hvězd. To je teprve ten zážitek, o který si myslím, že velká většina naší populace je úplně ochuzena, že to nikdy nezažila, že si myslí, že to musí být nějaký teleskop nebo něco, aby jsme to viděli. Já to viděla takhle právě v tom Peru, ale to byl Jižní kříž. No jasně, ale to bylo v pralese, kde nejbližší lampa byla. To bylo v horách u Indiánů, tam lampa nebyla žádná. No právě, a tohle je to, co... Ale zase to bylo úžasné, protože si všichni byli po té dřině, byli unavení, tak se těšili, až se sejdou. Pohromadě nebude se topit v každém Inka Vasi, to znamená dům Inku, a se sejdou a budou si vyprávět a budou pospolu. No jo, ale Evo, to je, přece jenom mě napadá jedna úžasný věc, proč jakoby to přece jenom... Proč tam nežiju? Mělo to být zachovaný, nevím. No ne, když jakoby máme tu energii a ty světla, tak si můžeme pustit tu televizi a ty bys přišla o práci, kdyby jsme to neměli. Já myslím, nebo bys hrála divadlo vlastně. Já bych toho tak nelitovala. Já ani se na to nedívám. Já bych hrála divadlo, anebo bych třeba daleko víc třeba byla s lidma a učila je hrát divadlo. Ne hrát divadlo, ale umět se svobodně projevovat, protože se bojím, že je nás hodně v téhle zemi, kdo se bojíme říct nahlas svůj omyl, aby nás nějaký křikloun, nějaký populista neutřel. A že my jsme byli vždycky v tom Rakousku-Uhersku, jsme patřili těm chytřejším zemím a že tohle se nějak nám během toho komunismu a teď, když jsme začali být ty konzumenti, tak se nám to jakoby tak vytratilo, že se hodnotíme podle toho, jaký máme hodinky, a ne to, jaký zastáváme názory. Světla. Mimochodem, jak jsem říkal o tom, že vždycky to přeháníme, že známka luxusu je, že si to můžeme dovolit, tak to není jenom o lampách. To si určitě zažila v těch tropických krajinách, když si člověk koupí luxusní lístek do luxusního autobusu, tak tam je známkou luxusu klimatizace. Mm-hmm. No a člověk vleze do autobusu a musí si vzít spacák a peřovou bundu v těch tropech, v tom Peru, protože by zmrznul, protože tam je prostě 14 stupňů v tom autobuse, protože to je známka luxusu, paradoxně. Takže samozřejmě my se můžeme vrátit k tomu původnímu účelu, aby jsme měli světla právě tolik, kolik ho potřebujeme, aby jsme zbytečně, jak se říká, nesvítili ne, je to určitě, Pánu Bohu do oken. Je to skvělý a je to třeba při těch operacích a je spoustu věcí a samozřejmě... Já třeba potřebuji světlo do mikroskopu, abych mohl zkoumat přírodu. Mikroskop a je i to skvělý, že v tom divadle se to dá využít a to jo, ale my vždycky, když na něco přijdeme, tak tím rovnou pak plejtváme. My máme
teď prostě automatický pračky. A co jdeme udělat? Sedneme si k televizi. Jo, místo, aby jsme teda třeba dělali něco jiného. Mm-hmm. Já si ještě pamatuju, když ve Vašci pod Kryváňom ženy praly v potoce a přitom zpívaly a zdrbly kde jakou, která tam zrovna nebyla. No. A jako byla ta pospolitost daleko, daleko jsme, my jsme se ochudili o tu lidskou pospolitost. A do toho mě přijde šílený, a znova to říkám, jako v minulých dílech, že člověk je pán tvorstva od toho, aby se o to tvorstvo staral. A to je prostě pro ty zvířata. Aby to tady nevypadalo, že doporučuješ všem ženám, co perou automatické pračce, aby to vzali na Valchu někam do Vašce. Ne, můžou jít třeba tančit, můžou se prostě učit. Prostě využít ten čas jinak. Využít ten čas, ten čas jakoby jinak a taky si rozmyslet, co tam do té pračky hoděj a jestli jakoby začít prostě jako vyčetřit. Já jsem kdysi byla v Hamburku, tam nám zatopili na večeři a ráno přišli všichni, celá rodina v takových overalech a my jsme si museli vzít kabáty, protože oni šetřili energii. To byla tedy tepelná, ale šetřili. A je to 40 nebo 30 let. A už to jakoby šetřili, umět šetřit. Obžerství je smrtelný hřích. Ať si říkáte, co si říkáte. A to světlo je, mě to vadí proto, že my sobě ani nepomáháme. Myslíme si, že si pomáháme. A do toho, aniž se ptáme těm ostatních, tak jim prostě škodíme. Tak já bych to uzavřel tím, že já mám radost. Právě tohle téma je vlastně důležité. Ale vždycky zůstává jakoby na okraji, že nejdřív vyřešíme energii, teplo, já nevím, všecko ostatní a to světlo, sice o tom víme, ale moc se to neřeší. Takže na závěr můžu říct, že já mám radost právě z toho, velmi pravděpodobně si o tom slyšela právě proto, že Česká republika teď v době předsednictví si vlastně vybrala světelné znečištění jako téma, které chce nanést na té evropské úrovni, aby se to začalo řešit. Takže a měla jsem z toho radost. Dobře. Jdeme do toho dobře. Tak jo, takže děkuju. Tak jo, tak zase příště. A na příště.